Krásný večer, já vás vítám u třetího živého vysílání online rodičovské univerzity. Omlouvám se za teď technické nějaké věci, jenom mi když tak napište, jestli mě vidíte, jestli mě dobře slyšíte, případně tam můžete dát palec nahoru nebo dolů, jestli tam jsou nějaký symboly, abych viděla, že už technické spojení nám funguje. V tuto chvíli, já se omlouvám, měli jsme začínat ve 20.15, ale Facebook je úžasný, já jsem nadšená, že je možný takhle online sdílet, ale pravděpodobně to může mít někdy nějaké kolísání při technice, ale veškeré záznamy budete mít k dispozici, takže pokud to neuvidíte teď přímo online, můžete si to kdykoliv pustit ze záznamu. Takže ještě jednou vítám vás u třetího živého vysílání online rodičovské univerzity, které má mé oblíbené téma, a to je rodičovské chyby v přístupu k jídle u dětí. A proč nám nejde v dospělosti zhubnout a udržet si ideální váhu. Plno lidí se nám teď přidalo na facebookovou stránku online rodičovské univerzity, tak já bych vás tady chtěla i přivítat. V tuto chvíli online rodičovská univerzita je online program, který najdete na mých stránkách, a já jsem se i rozhodla nejen se věnovat studentům, které uvnitř toho programu se sebou pracují, dospělí, rodiče, ale zároveň i vysílat tyto živé semináře, webináře, nebo jak by se to nazvali, každý čtvrtek ve 20.15 na aktuální témata. Takže pojďme k tomu dnešnímu tématu. Viděli jste fotku, kdy já jsem byla kdysi jako boubelka, a řeknu vám, že jsem měla s jídlem docela problémy. Já jsem se už narodila, říkali mi, ty máš dispozice, ty budeš po babičce, protože ta strana z maminčiny strany babička a tam tak byly trošičku jako přítěla, říkali, ty máš dispozice po babičce. Kdo mě zná teď, tak já mám teď asi nějakých, já nevím, 52 kilo, a nikdo nevěří, že mi kdysi říkali, že mám dispozice být tlustá doslova, ale to byl přesně jeden z programů, které mi zasévaly do hlavy, a těch jsem se musela zbavit, jinak bych teď opravdu asi byla obézní, protože bych věřila, že ty moje dispozice jsou daný a není možný s nima nic dělat. To je taky jeden z takových omylů. Takže když to vemu postupně, některé zásadní chyby se staly u mě a stala se ze mě boubelka, která měla problém s přejídáním, kdy já jsem dokonce měla odpor z jídla, strach z jídla. Bylo to hodně v tom, že mě jako v dětství nutili mě dojídat. Já jsem musela i 4 hodiny sedět u jídla. Prostě mi nandali porci a dokud jsem ji nesnědla, tak jsem se nesměla od toho stolu hnout. Představte si, že já jsem seděla i 3 hodiny u kuřete. Všichni byli u vody, už si hráli, a já jsem musela dojídat tu studený kuře. Takže to byly jedna z věcí, bylo dojídat, aby byl ten talíř úplně prázdný. A další věc, která byla, že jsme neměli možnost volby, že jsme prostě dostali něco na stůl a neměli jsme si možnost třeba nadat vlastní porci, která by nám vyhovovala. A další problém, který byl, že rodiče nebo hlavně teďka pořád komentoval, jes, ať nebudeš tlustá, jes, jinak budeš mít velký zadek dokonce. Takže já jsem se vlastně začala i bát jídla. A pak je hlavní věc, která se mi pak děla, že jsem se bála jíst před ostatními, takže jsem se jako dožírala někde stranou. Říkala jsem, no já si dám jenom malinko, dala jsem si malou porcičku, aby někdo neřekl, že jím hodně, ale přitom jsem se šla potom dožírat, aby mě nikdo neviděl, do skříně, jíst sladký. A vlastně říkali, odkud jsi ty takhle silná, když jíš takhle málo, ale já jsem jedla po tajmu, aby mě to nikdo nekomentoval. Takže já jsem skutečně potom přibrala na nějakých 10-15 kilo, protože jsem neřízeně, skrytě za zády, a měla jsem i to nastavení, že když budu jíst, tak budu tlustá. Jsem se pak jídlo automaticky měla naprogramovaný, že kvůli jídlu přiberu další kila. A to zásadní, co se mi stalo, že jsem začala jíst hlavou. Já vás o tom s tím seznámím blíž ve další části. A to byl ten revoluční změna v mém životě. Samozřejmě já jsem si veškeré tyhle ty věci, které mi byly nepříjemné, jsem se včas uvědomila a řekla jsem si, že nebudu nikdy předávat na své děti, že je nebudu nutit dojídat, že je nechám spolupracovat na tom, co budou chtít oni jíst, že jim pomůžu vytvořit hezký vztah k jídlu.
A takže vím, že my pokud jako rodiči cokoliv čas změníme, tak to samozřejmě přirozeně začnou následovat a kopírovat naše děti. A i o tom je právě online rodičovská univerzita. Je to o tom, aby jsme my začali co nejdřív u sebe a nekopírovali dál ty negativní věci na svoje děti. A teď se podívám na ty právě ty hlavní chyby, které co se týče jídla rodiče a jídlo děláme. My vlastně jídlo je často jako středobod světa. My se nezeptáme našich dětí, když přijdou ze školy, jaký jsi měl den, jak jsi to užil. My se zeptáme, už jsi měl svačinu, co bylo k jídlu, sjedl jsi oběd. Jo, často je to o tom, že máme jídlo jako středobod světa a děti potom vnímají, že to je projev lásky, že teda zájem, jídlo je vlastně projev zájmu, že když budeme, když jíme, nebo když nám maminka připravuje jídlo, tak je to jako kanál lásky. Potom si samozřejmě v dospělosti dáváme lásku přes jídlo, dáváme si dobrý pocit, doplňujeme si dobrý pocit jídlem. Další problém je, že nutíme právě děti dojídat, že jim sami dáváme to, co si myslíme, že je pro ně dobrý. Ale zkuste se jich zeptat, co jim chutná, spolupracovat s nima na tom, co budete společně vařit, pomoct si se vzdělávat v jídle, abyste měli i rovnováhu v tom, aby byla ta skladba rozložená a vtáhnout děti do spolupráce. Já to mám přímo v online rodičovské univerzitě jako rodinné projekty. Právě je kuchyň, společné vaření, společné recepty, aby děti získaly vztah k jídlu jako příjemnou činnost. Hlavně v kuchyni nenechávejte jenom škrábat brambory a mejt nádobí. To byl taky jedna z věcí, která mě vlastně odtahovala od kuchyně, protože jsem měla spojenou jenom s těma nepříjemnýma druhořadýma prácema. Mamka mě vůbec nenechala třeba připravit salát nebo nějak kreativně něco samotnou vymyslet. Další je, že nejíme s dětmi. Já třeba řečím na coachingovém křesle, že rodiče si stěžují, že děti nechtějí jíst, že odmítají, že se v tom tak pošťourají a otahují jídlo. Jenomže oni často s dětmi nesedí u stolu. Oni jedí něco jiného, než jedí děti. A to je jeden z těch hlavních problémů. Mějte to jako rituál. Dejte si to stejné, co si dávají děti, protože vy jdete jim příkladem. Oni dělají jenom to, co děláte vy, nebo chtějí vás kopírovat. A pak samozřejmě je, že kolikrát nudu máme tendenci zahánět jídlem. Vidíme, že se nudí, že se říká, a ty jsi asi hladový, já nepotřebuješ něco jíst. A vlastně místo toho, aby jsme pomáhali, je aktivovat, aby dělali, co je baví a doplnit si čas něčím příjemným, příjemnou aktivitou, nebo aby si sami našli nějakou činnost. Tak je kolikrát cítíme jídlem, protože nechceme, aby se nudili, nebo máme pocit, že jsou unavený, hladoví, ale oni jsou třeba jenom nenaplněný zajímavou činností. No a právě to, co mi došlo, protože na coachingovém křesle řeším toho následky toho, co se kdysi zaselo do našich hlav a často jsou třeba i klienti, kteří se obrací s tím, že by si přáli zhubnout, že třeba zhubli jenom 2-3 kila, ale pak se najednou ta váha zastavila. A přišla jsem na to, že máme v hlavě právě různé vzorce, které jsme převzali od našich rodičů nebo někdy i prarodičů, které nám blokují být hubení, zhubnout. Protože můžeme mít třeba v hlavě, když zhubnu, tak budu nemocná. Nebo musím jíst, abych neumřela hlady. Musím mít hodně síly, abych to všechno zvládla. Jo, kolikrát v dospělosti řešíme různý problémy, různý situace a říkáme, já to musím zvládnout, to potřebuji hodně síly. Ale my máme spojený, že sílu nám dodá jídlo, no takže jíme víc, aby jsme to všechno zvládli. A pokud máme takový program, tak nás tělo nepustí, aby jsme měli optimální příjemnou váhu, která nám je příjemná, ale drží nás v té síle, i v té síle a objemu toho těla. A chci vám říct jednu důležitou věc. Není důležitý, kolik vážíte, co vám druhý říká, důležitý, jak se cítíte. A to, jestli se někdo cítí dobře v 50 kilech, a když má 56 a tak se necítí dobře, tak to je správně to, jak on se cítí. Nenechte se ovlivňovat, že byste teda měli mít víc, že jste moc hubený nebo moc tlustý. Vycházíte z toho, jak vy se cítíte. To je důležitý, váš pocit ve vašem vlastním těle. Jaké další vzorce, které na coachingovém křesle, já jsem si tady ty hlavní vypsala, kdy máme jídlo spojené s nemocí. Musíš jíst, jinak budeš nemocná. Já jsem takhle pracovala intenzivně s klientkou, ta tam měla asi 100 vzorců ohledně jídla a nejvíc byly spojený s pocitem strachu, že bude nemocná, že když bude mít třeba hlad, protože potřebovala opravdu nějak skoordinovat lépe stravu, takže může opravdu umřít.
protože měla velice silně, protože její dědeček zemřel v koncentračním táboře a skutečně tyhle ty silný vzorce v generacích můžou být tak zarytý, že nás nepustí třeba momentálně mít nějaké pusty, aby jsme se opravdu trochu vyčistili, odlehčili, protože to tělo hlásí paniku, že může umřít. Pak je hodně, že všechno dojídat, že nám říkali, musíš dojídat, musíš všechno sníst, takže chceme být vzorný, hodný, to jsem měla přesně já, ten talíř, aby byl prázdný, aby to teda bylo všechno v pořádku, takže všechno, co máme na talíři, tak dojídáme, jako nevnímáme tu vnitřní záklopku. A pak samozřejmě je to, že ta láska, že si dáváme lásku, nebo skrz jídlo si dáváme lásku, takže si dáváme čokoládu za odměnu, jdu si udělat dobře, jdu si dát něco dobrýho, abych si udělala dobře. Takže potom vlastně máme vzorce, že když nemáme dobrý vztah k sobě, tak a najednou máme omezit třeba přísun jídla, tak máme paniku, čím já si teď budu doplňovat lásku. Takže my musíme vlastně často upravit vztah k sobě a najít vnitřní sebehodnotu. Tak a teď, když se podíváme, co mě pomohlo konkrétně, tak jak jsem zmiňovala, začít jíst s hlavou. To znamená, že já jsem si vůbec začala uvědomovat, když jdu jíst, proč jdu vůbec jíst. Tak můj mozek mi říkal, no teď nemáš co dělat, teď se potřebuješ něčím zabavit, jdi si udělat dobře, tak jsem šla k té lednici. Takže když já jsem si začala vlastně vychytávat a jíst s hlavou, co ty konkrétní vzorce mi říkají, tak jsem si začala vychytávat to moje špatné nastavení, které mě vedlo jíst víc, než jsem vůbec potřebovala. Přestala jsem si zakazovat. To je velice často ten jojo efekt v tom, že si zakazujeme, že říkáme, teď držím dietu, teď nemůžu tohle. Ale přesně pak vznikne jojo, protože když tomu tělu nedáváme, co přirozeně potřebuje, zakazujeme, odpíráme si a potom najednou řeknu, a teď už můžu, teď jsem to vydržela a teď si jdu dát zase tu čokoládu. Tak to tělo jako podvědomě vnímá, a zase mě budeš jedit hlady, rychle si to dám do zásob. A kolikrát mnohem víc nabereme. Takže ten jojo efekt zmizel, jakmile jsem si přestala zakazovat. A když jsem i dostala trošičku chuť na tu čokoládu, tak jsem si ji dala ten kousek a vychutnala jsem si ji. Prostě jsem si přestala odpírat. Další je, začala jsem si plnit život tím, co mě baví, být kreativní, doplňovat si to, co mi dává smysl, to, co mi dává lásku, abych nesuplovala dobrý pocit jenom skrz jídlo. Co se týče dětí, tak jsme začali právě spolupracovat, jak se zmiňovala, na různých aktivitách okolo přípravy jídla, nákupu, co budeme vařit, společně si sedali, aby jsme si udělali z jídla příjemnou aktivitu jako společníka. Potom jsem měla, vůbec jsem si celkově uvědomila, že jídlo je o změně životního stylu, není to o nějaké dietě nebo nějakém momentálním omezování, ale to, co dávám do svého těla, je to, jak mi to tělo bude potom fungovat. A kolikrát řešíme, jak kvalitní lejeme benzín do našeho auta, ale neřešíme, co kvalitního dáváme do našeho těla. Takže to uvědomění a vědomě jíst a vnímat, proč jdu jíst a vnímat, co jím a co dávám do mého těla a celkové uvědomění, že to je o mém přístupu k sobě sama, ke mě jako ke člověku, k mému tělu, takže je to klíčové a přestala jsem nazývat dietama, ale změnou životního stylu. Teď bych vám chtěla pozvat, jak jsem už přislíbila, hosta do dnešního živého vysílání. Mám tady právě připravenou židli, takže bych chtěla pozvat Ivetku. Dobrý večer. Ivetku Prokšovou, tak. A chtěla bych tě, Ivet, požádat, jestli by si se nám ty podělila o tvým příběhu, jak ty jsi to měla s jídlem vůbec u tebe doma. Já jsem byla ta bubelka, jak to bylo třeba u vás? Mm-hmm. No, u mě o tom, co jsi mluvila, tak to bylo dost podobné, protože my jsme v mém dětství jsme neměli peníze, takže když byly peníze zkrátka, tak jídlo bylo, takže u nás se ta láska dávala přes to jídlo. To byl pocit bezpečí, že jsme se najedli, dokonce jsme se přejedli. Pak ke konci měsíce peníze nebyly a v tu chvíli se tam zasely ty vzorce, když se nenajíte, tak máte hlad. Takže v podstatě to bylo hodně o jídla, hodně vzorců tam bylo o jídla. No. Mm-hmm. A vím, že jsi se s tím taky prala, mm-hmm. s jídlem. A prala vlastně jsi udělala taky velikou změnu ve svém životě. Co vlastně byly ty hlavní věci, které ti pomohly to jídlo nemít jako svým způsobem, nebýt otrokem toho jídla, kdyby jsi byla úplně otrokem právě, aby nebylo, že jo? Já jsem si tohleto přetáhla i z dětství ke svým dětem, takže
Pak, když se mi narodily holčičky, já mám dvě holčičky, v tuhle chvíli 8 a 6 let, tak pro mě to zásadní bylo jim vlastně zabezpečit tu lásku a to bezpečí to, že jim koupím jídlo, že budu mít spoustu jídla, takže já měla doma hodně jídla, tak že bychom vydrželi zhruba 14 dní, kdyby zavřeli krámy, tak my bychom ještě vydrželi vařit. Takovýhle zásoby si si vlastně vytvářela. Velký zásoby, přesně tak. To mi vlastně připomíná, že to jsou právě často vzorce, musím si dělat zásoby, jenomže to není jenom zásoba ve spíži, to je vlastně zásoba i na těle. I na těle. Že musíme mít zásoby, aby jsme vydrželi. Já jsem měla přesně ten vzorec, že musím vydržet, takže já jsem musela všechno vydržet, moje tělo hodně drželo. Když jsem měla těžké období, ať už to bylo v práci, nebo jsem měla nějaké starosti ve vztahu, tak v tu chvíli se mi aktivoval ten vzorec, že teď to musím vydržet a já jsem jedla. Měla jsem pořád chuť k jídlu, potřeba jsem to zajídat, když jsem si potřeba odpočinout od práce, protože jsem měla hodně práce, tak moje jediný důvod k tomu, abych se udělala pauzu, bylo, že jsem se mohla jít najíst. Takže já jsem byla schopná i půl hodiny v kuse jíst, jenom abych se nemusela k té práci vrátit. Jo, to jsme ti taky připomněla, to často v těch klientských hlavách tyhle ty vzorce jsou, že jediný jídlo je důvod dát si pauzu. Pauzu, přesně. Jinak musím pořád pracovat, takže samozřejmě pokud máme takovýhle vzorec, tak jíme nad rámec toho, co naše tělo potřebuje a přijímáme samozřejmě mnohonásobně víc kalorií, než je výdej. No a co je to v tu chvíli za efekt? Obalujeme se víc, než vůbec naše tělo potřebuje. No. A to je ta kombinace toho, že vlastně musím to vydržet, pauzu si můžu dát jenom, když mám jídlo a ještě jsem měla ten hrozný vzorec, když se nenajím, tak umřu. Jo. Takže opravdu jsem byla hladová, tak jsem se celá roztřásla a první, co jsem hledala, bylo jídlo a bylo mi skoro jedno, co stojí. A jak si tohle všechno teda zvládla to změní? Protože vím, že jsi i dost kilo zhubla, že už se začínáš, nebo jsi možná už na svý optimální váze. Mm-hmm. Jak jsi tyhle ty vzorce vlastně všechny změnila? Tak v první řadě jsem teda si našla pomocí tebe, jsem se našla vzorce, uvědomila jsem si, že opravdu je tam mám, odbourala jsem je a začala jsem jíst tou hlavou. Přemýšlím o jídle, přemýšlím o tom, co si do pusy dát, přemýšlím, kdy jíst, jestli jim, protože mám hlad, anebo jestli jim, protože mám chuť, že třeba jsem unavená. Je důležitý spát, dodržovat dobíjet jinak energii, nejenom přes jídlo. Přesně, tu energii. Jo, to teď mi připomněl, že často je to, že jídlo mi dodá energii. Ano. A to hlavní energie pro mě bylo jídlo vlastně. Takže já jsem si neuvědomila, že něco jiného, například napít se, dojít si. Čerstvý vzduch, kolikrát je to, že jo? Přesně tak. Zluboka dýchat, odeřít si okno. Pustit si hudbu, že jo? Tak to by bylo mnohem jednodušší. Pro mě bylo jediný způsob, jak se dobít, bylo jídlo. Takže ať už, když jsem byla unavená, jsem si dala čokoládu, to vás vyhodí hodně nahoru, pak zase o to víc padnete, takže vás to nutí si dát další čokoládu. A to bylo kolečko. A teď vystoupit z toho kolečka bylo uvědomit si ty rovnice, otočit je, vytahat je z hlavy a nastavit si takový zdravý životní styl, uvědomit si, že to není jenom o tom jídle, ale že je to součást našeho života. Není to o tom, že si budeme, přesně jak jsi říkala, zakazovat, držet diety, ale mít z toho radost. Vychutnávat si to jídlo, ale samozřejmě vychytat to, ty destruktivní nastavení, pokud to jídlo nejím skutečně v tu chvíli s tím, že to moje tělo přirozeně potřebuje. A já ještě to jíst hlavou vyloženě, já vám řeknu takovou jednoduchou metodu. Zkuste, až si pojete dneska, jestli třeba ještě pojete si dát dneska něco k jídlu, nebo pokud budete samozřejmě sledovat video ze záznamu, tak si přes den třeba něco budete dát, tak zkuste normálně nahlas, takhle jsem to dělala já a takhle mi to fakt pomohlo. Říct, aha, teď jdu do té ledničky, proč tam jdu do té ledničky? Nudím se. Aha, tak když se nudím, tak vlastně nemám hlad, tak proč si jdu pro jídlo, když se nudím? Tak jdu hledat činnost, jak se zabavit jinou činností, jak hledat něco, co mě baví. Nebo jdu, protože mám blbou náladu a chci si zlepšit náladu. Jo, a takhle si normálně nahlas, já tomu říkám takzvaný sebe-coaching samomluva, jo. Možná řekne rodina nebo blízký, že jste se zbláznili, ale řekněte ne, Kerningová to doporučila, protože díky tomu si vlastně vychytáte, proč vůbec to do té pusy to jídlo dáváte.
A já jsem takhle kolikrát, to měla v puse a říkám, no ale já vlastně ani nemám chuť to jíst, jenom ten pocit, že teda si můžu jít svobodně něco dát a doplňovat, dosycovat si jenom dobrý pocit jídlem. A tak jsem to normálně kolikrát jako vyplivla, protože mi došlo, ale tím, jak jsem to takhle nahlas si říkala, takže to je taková úplně jednoduchá metoda, díky který můžete zjistit, jaký ty vzorce jsou a často i tímhletím mluvením a říci, ale já teď si jdu udělat lepší nálad, přesně jak říká Ive, jdu si třeba pustit hezkou hudbu, jdu se projít, jdu si dát jenom pití, kolikrát jsem si dala sklenici vody, třeba příchuť chutí citronu, dala jsem si tam čerstvý citron a zjistila jsem, že já mám vlastně jenom žízeň, že vůbec nemám hlad. Takže tím si můžete sami vlastní vzorce takhle vychytat. A když samozřejmě zjistíte, že tam je něco hloubš a něco, co nedokážete takhle vytrekovat si sami, tak pak můžeme pomoct, můžu pomoci já s mým týmem koučů nebo přímo Ivet tady, protože s tím máme vlastní zkušenosti, jak to ze sebe vydolovat a opravit, aby vás pustilo to tělo do nějakých dalších snižování váhy a aby se cítili v tom svém těle opravdu krásně a příjemně. Skvělý, Ive, ty jsi udělala úplně takovou i rekapitulaci na závěr a ta je toho všeho, co tady také krásně připravila. A když si vemu, co je to opravdu nejdůležitější, je nastavit, když to vemu ten první bod, co je důležitý, nastavit si zdravý životní styl, do kterého právě jídlo patří. A je to o regeneraci, o nabíjení energie jinými aktivitami, nejenom jídlo. Je to rovnováha v relaxaci, v příjmu, odpočinku a vloženě tam nemít to jídlo jako středobod. Další je upravit vztah k sobě. Jak jsme zmiňovali, tak my vlastně se dojídáme náš dobrý pocit a protože nemáme hezký vztah k sobě, nedáváme si přirozeně lásku a pocit bezpečí, tak si ho vlastně doplňujeme skrz jídlo. Takže pokud cítíte, že nemáte dobrý vztah k sobě a ta čokoláda je pro vás to, že si dáváte něco za odměnu, protože se neumíte přirozeně odměnit tím, že si to sdělíte, že si užijete ten příjemný pocit se sebou a potřebujete k tomu nějaký externí doplňky, tak je potřeba začít pracovat na vztahu sama k sobě. Další máme jídlo jako doplněk. Taková kouzelná věta. My nežijeme proto, aby jsme jedli, ale jíme proto, aby jsme žili. Jídlo jako přirozený doplněk, doplnění našeho života, ale nemůže to být jenom naplnění. Najděte si vnitřní naplnění. Mám to i v prvním videu v online rodičovské univerzitě, kde najít si ty vnitřní touhy, něco, co nás vnitřně naplňuje, protože potom se nebudeme nutit a doplňovat. Nebudete mít vůbec chuť jíst. Ty to vlastně znáš sama. Já to právě přesně teď čerstvě znám, protože já jsem měla náročnou práci a věděla jsem, že když to vydržím těch 8 hodin pracovat, tak se můžu odměnit jídlem. A dala jsem si něco dobrého k jídlu, ať už dobrou večeři nebo tabulku čokolády, tu jsem zvládla sníst, protože mi to hrozně chutnalo. A odměna taková vlastně. Byla to odměna a bylo to jenom proto, že jsem to vydržela. Změnila jsem práci, začala jsem na sobě pracovat tímhle způsobem a je pravda, že se to úplně otočilo. Úplně. Naprosto jsem vnitřní pocity vlastně nasycená. Já jsem tou radostí. A vlastně tu energii mám úplně přirozeně sama ze sebe a nemám ji z toho jídla. Nepotřebuju to jídlo, nepotřebuju se utěšovat, nepotřebuju se dojídat za odměnu. Vlastně mám prostě vnitřní nasycená jenom pocit sama ze sebe. Skvělý. Tak, pak tady máme další, to je to najít si tu hlavní náplň života. Najít si to, co vás baví, to, co vám dává smysl, to, co vás naplňuje jako člověka. Tak, odstranit vzorce, jak jsem vám řekla, máte to tam jednoduše tou technikou jíst hlavou, můžete si sami. Pokud samozřejmě vám to nepůjde, můžete na mých stránkách www.luciekeningová, mám tam tým koučů, Ivetu Prokšovou tam najdete tam i další kouče, můžete se s nimi spojit, aby vám pomohli najít ty vaše vzorce v hlavě a opravit je, aby ta vaše váha se dostala tam, kam opravdu si přejete. No a poslední je, jeste hlavou, když budete jíst, zeptejte se sami sebe, proč si jdete dát to jídlo, jaký je ten důvod, a nedopuste mozku, abyste zažírali nebo zajídali nudu, nepříjemný pocit k sobě. Najděte si
jiný alternativy. Co konkrétně ty jsi si fakt našla nebo si objevovala jako alternativu, kterou by si teda doporučila? Tak u mě bylo zásadní to, že jsem v podstatě nebyla spokojená v té práci a furt jsem se odměňovala. Když jsem změnila tuhle zásadní věc, tak jsem si uvědomila, že jsem začala dělat něco jiného, takže mi zmizela tahle chuť na to jídlo. Mm-hmm. A druhá věc je, že jsem si opravdu, jak se říká, sama sebe koučovala. Mm-hmm. Jo, tak já říkám, že nejím, opravdu jsem si myslela, že nejím, ale když jsem přišla domů po práci, tak jsem si dala tady hrst oříšku, tady tohleto. A ta hlava to vůbec nevěděla, nechtěla si to připustit. Tak mm-hmm. já jsem si uvědomila, když jsem si opravdu něco chtěla dát do pusy, aha, tak vidíš, to ty jíš a přitom si myslíš, že nejíš. Chce to přemýšlet. Přemýšlej to vědomě. Určitě vědomě jeste, když máte hlad a ne když máte na něco chuť. No tak skvělý, Ivet, já moc děkuju. Ještě bys něco chtěla doplnit? No, nepodléhat mozku, pokud je vám nepříjemně s tím, jak vás hlava vede. Možná puste se do toho teď hned. Žádný odkládání na pondělí, žádný odkládání na 1. února. Výborně, to je dobrá výzva. Puste se do toho teď. Teď hned, začněte jít s hlavou. A určitě bude nás moc zajímat, když nám potom třeba do příspěvku tohohle toho videa napíšete vaše komentáře. Co jste si odchytali z vaší hlavy? Co vám pošlete nám fotky a komentáře, co jste si odchytali z hlavy, co ty různé hlavy byly schopné vymyslet, jaký důvod, abyste se šli najíst, vám vyrobili. Aha. Možná z toho potom můžeme udělat nějaký přehled těch nejčastějších. Nejlepších možná. Možná nejlepších. Můžeme nějaký nejlepších. Kuriozity, který mozek vymyslí, kvůli čemu si jdete dávat jídlo, přitom to nemá vůbec s přirozeným pocitem. No to já jednu zrovna mám. Máš nějakou kuriozitu? Když jsem měla uzávěrku, tak já jsem byla schopná sníst 2 pytlíky bomparů. Mm-hmm. Ani jsem to nevěděla. Jsem kousala. Ty jsi zjistila, že máš tam hromadu rozdělenou. Ano, rozkousat bompary jsem potřebovala, až jsem se bála zubaře. Protože když jsem šla potom k zubaři a říkám, doufám, že tam nic nenajdete, protože já jsem za poslední 2 měsíce snědla takový bomparu, že to nikdy nikdo neviděl. Tak to je taky zajímavý. Tak schválně, jestli tady tě někdo trumfne zubovou a pytlíkama bomparu a ještě s tím, že ty si ani nevěděla, že to jíš. Ano. Což se jí při vědomém jídle a pokud bude jíst hlavou, už určitě stát nemůže. Takže děkujeme za sledování, omlouváme se za technické chyby, ale já věřím, že ten celý záznam tam nějak budete mít k dispozici. Když budete chtít dál na sobě pracovat, na www.luciekeningova.cz máte kontakt na nás, kontakt na mé kouče a začněte dneska. Teď. Držíme vám palce. Díky za pozornost a příští týden se uvidíme u dalšího živého vysílání a budeme si právě říkat, jak ty vzorce z naší hlavy odstranit. Krásný večer. Krásný večer.